Ahoj, já jsem Ward a jsme tady zase žabožrouti. Je zima, jak jste si všimli. Tady vidíte, je už asi 5 hodin. Vojta tady staví takovou jakože sopku ze sněhu. Ne, Voj, ukaž se, ty žide. Jo, to je Vojta. A dáme do ní labombu. Před chvílí jsme to zkoušeli, ale nejdřív to začalo zářit, hezky se to prosvítilo a najednou se rozmetla celá. Jestli to teď vyjde, tak je to úžasný efekt a chtěli jsme se s váma o to podělit. to! On to rozkop, ten debil. Vojto, to dělej. Ty vole, Vojto, dělej. To byl táta. Dělej, Vojto, stav. Dělej, já jsem tvůj diktátor. Tamhle jdou lidi. Tamhle jdou lidi. A já mám po tobě hodně koulej. Ty vole, Vojto, přestaň. Hele, až to budeš mít postavený, tak řekni. Už natáčím minutu, ale už mě to sere. Tam jim hezky září stromeček. Cože? Jo, tak tohle natáčíme ještě před tím úvodním, ale dáme vám to tam až po tom úvodním videu. To jak si můžete všimnout. Budou to píčoviny. Jo? Olek, jak tam běžel. Nový seznam videí. Píčoviny. Víš, co jsem viděl toho Olek. Olek, jak on tam běžel v té patce, jak tam běžel. No. Jo, já taky. Já jsem viděl 15 jeho kamaráda. Vidíš to, Vojto, a teď natáčíme video. Taky natáčí, ale nebudu dávat jeho kamarád. Jo, nebudem, protože je to konkurence. Natáčím na mobilu, protože jsme si nevzali foťák, ani kameru, ani nic. Jednou, tak já už ji mám koupenou, ale mám ji doma. Abych ti taky, ty jsem viděl Nikonku za 11 000. Vojto, dělej. A takhle krása. No, já jsem si stáhnul za 2000, myslím, že se to jmenuje Vegas, na videa. Já mám taky něco nebo taky něco. No, já mám Vegas To je nějaký, na to návrh stálo asi 2. A já ho měl zadarmo. Jenom s poplatkem. Jenom s poplatkem 12 000. Asi tak. Prostě, Jak jsou teď ty vánoční slevy? 90% slevy. Ono to stálo 12 000, teď to stojí 13,5 a to jsou ty vole slevy jak svině. Dělej. Vojto. Počkej, tak asi jsem... A jak to tam asi... Čekej, vyndej míska. Ne, já si ji vyndám. Počkej, teď to Já si kopnu, tak já jsem do kapsy hezký. Počkej, já nevím, jak bych to... Počkej, podrž jí. Držím. Podrž to. Držím. Počkej. Mám stativ, vole. Pojďte to. Vy to vidíte? Máme se vidět. Ahoj. No, to zapal. Druhou ruku. Už to hoří? Už to hoří? Už to hoří. Ty krávo. To bylo málo, vole. Předtím to udělalo víc. Tak, potom možná natočíme ještě jedno, ale teď už asi končíme. Čau. Dobrý.